Guten Morgen, dámy a pánové, vítejte u nového dílu Team Fortress 2. Minule jsme hráli za Medika a dneska budeme hrát za Soldiera. Ještě si tam musím upravit zvuk, aby to tak neřvalo. Tak. Ano. Takhle, jo. Takhle je to dobrý, přesně. Takže to jsme měli. A jdeme zase náš oblíbený server Orange X3. Tak jelikož tady to není, takže si vybereme asi nějaký jiný. Ale nejsem si jistý, jestli tady bude nějaký lidi. Ale nebo tak víte co, jeden proti jednomu, to taky není špatný. Takže si to dáme. No, trochu kašlu, ale to je vám snad jedno, protože hlavně jde o moje video. No, tak snad se to načte nějak rychle, aby jsem tady nemusel nějak trapně mluvit. Ale spíš tak jsem trochu nachlazený, takže možná to půjde poznat na tom videu. No a doufám, že se to z toho videa bude líbit. A jak už jsem říkal v minulém dílu, můžete psát do popisku, kterýho budete chtít novou postavičku. Tak jsem si vybral Soldiera, protože tam nic nebylo. A jelikož mi to tak trochu nejlíp s uvozovkami. No a co jsem to... Jo, a budu si vytvářet svoji fanpage na Facebooku. Takže se můžete těšit, že tam se bude psát, vyjde nové video a takovýhle ty věci. Tak, jsou tady, ale tady není jeden člověk. Koukneme se, kdo jak vede, že testy vedou, takže jdeme k nim. A vezmeme teda Soldiera. Takže na Soldiera mám jenom takovýho trumpeťáka, nějakou já jsem to nechtěl, já jsem zvyklý z CSK strašně moc. Takovéhle. Víte, to je hrozný, co? A tady někdo je? A za mnou, přede mnou, já fakt nevím, to je nahoře. Aha, no ty si myslíš, že když prodáváš kvalitní kokain, že si na něj můžeš dovolovat? No to nemůžeš. A proč mě ty jako tady budeš? Tak, já ho nemůžu nějak zabít. A tebe zabiju! Úplně. Ne, to je v pohodě, no, kámo, nechci mít žádný problémy. Ale je to tvůj kokain. Ježišmarja, tak už konečně chcípni, ne, ty jedna sviňucho tady. No konečně. To bylo fakt hrozný. Furt nechce umírat a fakt nevím, proč ty lidi nechtějí umírat. Jo, díky mediku, jsi fakt hodnej. No, a já jsem ti poděkoval. A to prčit! Prdelovitý. To asi nemůžu říkat ve videu. To je trochu zprostý, ale když jsem v minulém ukazoval tu fotku, co tady byla, tak myslím, že je to stejně jedno. Další super kill a jsme poslední normálně. No to je něco neuvěřitelného. To se mi ještě nikdy nestalo. Ještě nikdy. No, tak díky mediku, no to by jsem zemřel. No. Píp sem. Píp tam. Píp riot. Ježmarja, proč já vždycky to mačkám, já fakt jako za to nemůžu. Já to nemůžu zabít. Nějaký, to je diskriminace. A to je diskriminace. Protože jsem Soldier. Oni nemají rádi prostě Soldiery.
Ne. Jsem zemřel, ale myslím jsem. Jak takhle. Tam být. Nezabijte ho, co vám kdy udělal. Ano, bude se to načítat opět znovu. Ano, přihlásili jsme se do hry, která za pár minut skončila. Ano, je to fakt něco neuvěřitelného. Tak zase tady můžu kecat o nějakých blbostech, tyjo. A nejdřív se vysmrkám. Tak, už jsem se vysmrkal, ne, ještě ne. Teď už jsem se vysmrkal, možná. Teď půjdeme k červeným, protože jsme rasisti vůči modrým. A nikomu to neříkejte, aby mi nemohli zabásnout. Líbí se ti, když tě to odpálím? Jo, zrušuje tě to? No. Alert. The control point has been restricted. We have lost the control point. We have secured the control Už point. vědí. A tady je medic. No mediku, na tebe jsem se tak těšil, na vás všechny jsem se tak těšil. Na vás všechny. Na vás všechny. Jo. To je tak zrušující. Jo, zrušující hra. Já už mám náboje, super. Budu vás mlátit kladivem. A nebo radši ne. But first, let me take a selfie. Máme story. Že se pořizují fotky. Že já se nechám zabít a pořizuju se fotku. Allah Akbar. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. But first, let me take a selfie. Vyfotil jsem si zeď. Ano, dámy a pánové, já si vyfotil zeď, anebo... jak se říká tomuhle? Jo, podlaha. Já jsem ale chytrý, co? Takovýhle, vy závidíte, že byste chtěli takový dítě jako já. No, a to bohužel každý nemůže mít, jo. Jako koukej, jak to tam úplně... Jo. Já nemůžu zabít, když tam furt čiju všechny náboje, co tady mám. A ono hoví... Blé. Alert. The control point is being contested. Tak tady nikde nebudou. Já si jdu hezky nahoru. Budu tam popíjet čajíček. My to máme obsazený. A teď vás jdu bombardovat, vy svině modrý. Vy svině modrý. Vy sviňuchy, co si o sobě myslíte, že jste modrý, že můžete se nad náma povyšovat, jo? To teda ne. To teda ne. Já si na vás přijdu. Já si na vás přijdu, no ty seš taky převlečený modrásek, vole. A proč vás nestřílím po svých? A proč šlapu na ty debilní minosaury? Proč šlapu na ty minosaury? Nejsi žádný minosaury. Dej mi charge, dej mi charge! To je fakt retard, to je retard dost. Ne, počkej, já nemám, sakra, ne. Mám červený kladívko, mám červený kladívko. Param, Dámy a pánové, já jsem se nezbláznil, já jsem pouze retardovaný a to je velký rozdíl mezi retardací a zbláznění. Je velký rozdíl. Retardace je způsobená kokainem, ale zatím, co co jsem to říkal. Jo, vyhýluj mě jako
tvoji mámu, kdyby si chtěl healovat tvoji mámu, no tak přesně musíš vyhealovat. A dej mi ty náboje, ty. No, ty si budeš myslet, jo, ty si budeš myslet. Zrovna ty takovej, nevím, co mám říct. Takovýhle, nesnáším takovýhle lidi, vole. Nesnáším takovýhle, přesně takovýhle lidi úplně nesnáším. Medic, ne. Ježišmarja, ne. Já se sem. Jak už začnu hrát trochu jako mý psycho a víc retardovaně. No ne. Tak mi dám úplně headshot. Vidíte? Já to říkal. Já jsem to říkal, mediku, že máš jít červený. Já jsem ti to říkal, ale ty ne a ne mě poslechnout. Ty tam prostě budeš, co? Já jsem ti to říkal. Já jsem ti to říkal. Ale ono ne. Ono prostě nám to jedno, že jo? Klidně bude mrtvý. Why not? Why not? The control point is being contested. Ty chcípneš, ty taky chcípneš za mnou, tady tenhle ten čurák. Přemo se neskováš, vole. Ani samotně dostřelíš, vole, tak tady jdu. We have lost the control point. Alert! The final control point is being contested. Alert! Když The máme final tady control point is being furt captured. něco tady musí řešit. The final control point is being contested. Jo, kam? You failed! Ne! Já se vzdávám, počůral jsem se. Já jsem se počůral, tady nás neuvidí. Já jsem se počůral, prosím, nezabijte. Já jsem se pak počůral. Ale... no. Každopádně zastavilo mě střílet nesmyslně, protože to prostě zase řeknu tu anglickou hlášku why not, jako why, jako ta postavička v louku, a potom not, jakože prostě why nechceme, že jo, v louku, protože je to největší feministka na světě, která má obrovský papa. Ano. Papa je anglický výraz pro velké obrněné ruce. Když má tak heavy, tak tam běž, ne? Všechno to nerozstřílím jenom já. Všechno to nerozstřílím jenom já. Všechno to nerozstřílím jenom já. Všechno to nerozstřílím, až mi došly náboje. Já jsem tady také branči, potřebuji medika, s kým má pupa. Jo, potřebuji přesně medika s pupa. Asi, a nemůžu nějak vyskočit, co? Otevřete, já mám právo projít. A nebo víte co, já si tady sednu, já mám totiž právo sedět. A můžu vám tady troubit, ty. A počkej, to jsem tak nechtěl udělat, teda. Tak mi vychází rage, vy jste fakt hrozný, to. Na dálku to nemůže třeba střílet, jo. Ne, prostě, tak jsem si musel zahrát na trubku a hned to muselo být zase špatně. Jo, mediku, do toho, nezabíjejte mě, já jsem za Allaha, jsem s váma, já jsem s váma za Allaha. Ne, tvoje hlava, ne, tvoje noha, super. Super, dostal jsem novou zbraň, kterou už bohužel mám tak 1000krát, fakt super. Tohle z toho už mám, ale se ani ukážu můj baťoch. Tak já nevím, ale tak já už to, že mám nějaký, tohle z toho už mám celkem dlouho.
fakt hodně dlouho a myslím, že to mám dokonce i dvakrát. Victory. To jsem vyhráli. Hej, tak to, počkej, proč jsem to schodil? Já jsem to schodil. Ale já nevím, tak jako... Jak to ostalo, to se mi vůbec nechce. Jsem aspoň můžu. Jo, my jsme vyhráli, super! Super, my jsme zase vyhráli. Takže... Mám si dát ještě jedno kolo, ale asi ne. Takže... Jestli se vám to video líbilo a chcete vidět další, chcete vidět další vdolky, malše, a ne, jestli chcete vidět další takovýhle retardovaný video z TFK, dvojky, tak napište do komentářů, dejte like, sdílejte, odebírejte a jak se řekne německy, nashledanou, sayonara.